Ve studiu už je můj dnešní host, jak už jsem řekl, bývalý plochodrážní závodník, dnes sportovní ředitel Autoklubu Markéta, Pavel Ondrašík. Já vás u nás vítám. Dobrý den, Pavle. Děkuji, dobrý den. Tak vy jste nás hlavně přišel pozvat na 48. memoriál Luboše Tomíčka, který se u vás na Markétě pojede už vlastně za pár dní. Bude to 19. září, tedy v pondělí. Ale já bych začal u vás, Pavle, protože vy máte plochou dráhou v rodině. Váš otec Petr Ondrašík byl také známým a úspěšným jezdcem takže bylo to tak, že to přešlo z otce na syna, on vás přivedl ploché dráze. No, tak já už jsem se kolem toho vlastně motal jako dítě i nechtěně a prostě člověk tomu tak nějak přivoněl k tomu sportu, protože to člověk asi musí se do toho trochu jako víc zakousnout a musí k tomu najít nějaký vztah, nějaký koníček a prostě sice naši nechtěli ani maminka, ani vlastně táta ze začátku. Vlastně v 15 jsem si to teda prosadil, že bych to rád zkusil a, a když už mi to trochu začalo jít, tak, tak táta teda svolil, že že v tom můžu pokračovat. Maminka teda tato nesvolila až, až do mého konce kariéry, ale jinak to tak jako dopadlo, že vlastně už jsem se tím začal zabývat víc od nějakých 16-17 let a pak už to mělo nějakou zestupnější tendenci, takže zaplať pámbu, ta kariéra nebyla tak špatná, mohla být, mohla být lepší, ale jak jste to tady nakous, prostě ty, ty zlatý léta nám trošičku unikají a teď uvidíme, jestli nějaká ta mládež přibude a půjde v těch našich slépích. Uh, u té maminky to byl asi strach o vás, obava. Určitě jen strach, protože táta pokaždý, když někde jel na závody, tak já nevím, každý půl roku někde přivez nějakou zlomeninu, nějaký odřeniny a, a prostě ten strach tom je, je to nebezpečný sport, o tom si nebudeme povídat. Asi jako každý motoristický sport, takže to riziko tam je. a Prostě ten strach té maminky tam byl samozřejmě větší než od toho tatínka mýho. A co vy, Pavle, to je myslím zásadní otázka. Předáváte tu štafetu dál. Je komu u vás teďka předat štafetu dál, třeba, že by někdo, od vás vaše děti jezdili plochou dráhu? Tak zaplň vám já mám holku, Máte takže holku. doufám, že se tomu vyhneme, teda, <laughs> že nebudeme nějakou, nějakou průkopníky. Nějaké... Ženy nejezdí plochou dráhu, a propo? Jezdí ženy plochou dráhu, u nás byly takové náznaky, nějaké děvčiny jezdily, jezdí i ve světě, ale není to tak populární a hmm. přece jenom tím, že to je nebezpečný sport, tak v nějakých, na těch silnějších, když přijdou z těch slabších kubatů, z těch 125, let, tak potom na ty ostré motorky, na ty pětistovky, tak s tím mají problémy a většinou to tak nějak odezní a po té pubertě už se věnuje k normálním sportu. U vaší dcery to zatím nevypadá, že by tomu propadla. Ne, ne, myslím si, že jí to vůbec netáhne. Není <laughs> se chodit koukat, takže zaplať pámu to. Doufám, že to budu přidávat nějakým mladším závodníkům, který k nám přijdou. Letos se na Markétě uskutečnila už 20. ročník jubilejní Grand Prix, což je jeden ze závodů o titul mistra světa na krátké ploché dráze. Jak to všechno dopadlo? Jak to proběhlo? Tak je to určitě nejprestižnější seriál mistrovství světa, co se týče ploché dráhy, protože máme plochou dráhu, krátkou a dlouhou, takže tohle na té krátké ploché dráze. Podařilo se nám úspěšně zorganizovat 20. ročník. Myslím si, že to byla fantastická atmosféra, vyprodaný stadion. Úžasný závody, pomohl nám trochu déš, který předtím vlastně skrápil odpoledne tu dráhu, takže ta dráha byla ideálně vlastně nakropená, v krásný počasí. Tolik se nepráší, asi taky? – tolik. Vůbec se neprášilo. Tak samozřejmě jsme kropili v podpůlky závodu, ale jo, bylo to, ta dráha byla perfektně si myslím, připravena a ty závodníci to perfektně využili. A, a fantastický závod, myslím si, že úžasná podívaná pro všechny, kdo tam byli nebo kdo to viděli v televizi. A, a schlidili jsme se obrovský obrovskou pochvalu od všech, vlastně od promotéra i od Mezinárodní motocyklové federace, takže už se zase připravujeme na 21. ročník. Zmeme vás, přátelé, na, devat, na 19. září, to bude pondělí, kdy se bude konat už 48. memoriál Luboše Tomíčka. A Pavle pojďme našim posluchačům připomenout tuto osobnost Luboše Tomíčka. Předpokládám, že ti starší ho asi budou pamatovat, ale přece jenom on zemřel tragicky v roce 1968, takže to už je opravdu hodně dávno. Už to číslo 48. ročník dává tušit, že opravdu už je to historie. Kdo to vlastně byl Luboš Tomíček? Tak Luboš Tomíček patřil v té době jako k nejlepším československým reprezentantům na ploché dráze. Byl zaměstnanec, nebo byl závodil pod rudou hvězdou, takže to bylo v tom nejlepším vrcholovém oddíle a myslím si, že jeho kariéra šla nahoru a opravdu to byl jeden z nejlepších plochodrážníků, který Pamětníci říkají, že je vlastně i nejférovější, jak v depu, mm. tak nejskromnější. Vlastně byl to hrozně, hrozně příjemný člověk a je prostě vlastně škoda, že, že takhle ten jeho život, jak život, tak ten, ta sportovní kariéra byla u, ukončena vlastně při zlaté přizbě v roce 68. Myslíte si, že tato osobnost nastartovala i ty další, dnes už legendy tohoto sportu, protože pak samozřejmě v těch 70. a 80. letech tady byla další slavná jména? Tak já myslím, že jim šel hrozně příkladem, jo? že to jsou ty, já nevím, takový to období, ty periody jsou po těch deseti letech, mm. takže to tak vlastně odpovídá, že od těch sedmdesátých, pátých až osmých, roku už tady přišla ta generace pana Štancla, Wernerů a Drimlů a mýho táty. Vlastně byla to jako řekněme, nástupnická generace těchto těch starších a vždycky se to tak po těch deseti letech se to obměňuje. Je tomu tak i v současné době, takže je to takový, má to takový cyklus se ta výchova těch mladých chvíli trvá, a než se prosadí v tom mezinárodním měřítku nebo v tom českém měřítku, jak to chvilku trvá. Pojďme jenom připomenout v krátkosti, proč vlastně Luboš Tomíček zahynul, co se tenkrát v tom roce 68 stalo? Uh, tak bylo to na závodní dráze, někdy to tak bývá, jezdil, jezdil na čele, spadnul a bylo to tady v Čechách? Bylo to na zlaté Přilbě v Pardubicích mm -hmm. právě v tom roce 68 a spadnul v zatáčce a pět lidí, bo čtyři lidi se mu dokázali vyhnout, pátý to bohužel nestihnul, ho přejel a na následky toho zranění hlboštomíček vlastně zemřel. Už tedy od roku 69 se tento memoriál jezdí. V minulosti vyhráli tuto akci třeba taková jména jako, připomenu právě ty legendy, dneska už Štancel, Driml, Kasper, Brhel. Kdy naposled vyhrál český jezdec? To už je pár let, že Je to pár let, ale není to tak dávno, je to v roce 2010, byl to Matěj Kůz a ten samozřejmě bude na startu i v letošním roce. Poslední nebo dva, tři roky zpátky se měl takovou procházeli s dětskou krizí, ale můžu říct, že od letošního roku zase zpátky jde nahoru a určitě Memorial by chtěl vyhrát stejně tak jako další trojice českých závodníků, která bude už nyní je vlastně jasná, že bude v tom závodě startovat, což je Václav Milík, nás nejúspěšnější momentálně jezdec, Josef Franz, což je náš nejzkušenější jezdec a Eduard Krčmář, ten patří k té mladý, nadějný, vlastně vycházejícím hvězdám té české ploché dráhy, ten ještě v juniorském věku. Takže ta čtveřice určitě nebude chybět na tom startu v to pondělí 19. září a myslím si, že to je ta čtveřice v současné době nejlepších českých jezdců. Padla tady dvě jména, Milík, kus. Máte ještě teď nějaké další naděje třeba nebo někoho opravdu mladého, do kterého vkládáte ty naděje do budoucna? A, tak určitě tady máme v České republice momentálně nějakých, řekněme, pět až šest závodníků, do kterých já osobně vkládám nějaký naděje, že by mohli se prosadit jak mezi seniory, tak hlavně v tom mezinárodním měřítku. I když to mezinárodním měřítku, zatím bych to viděl na nějaké tři závodníky. Ale máme tady momentálně velmi silnou kategorii do 125 kubických centimetrů, což je maximální věková hranice 15 let. A tam máme nějakých 18 závodníků, s níž by nějakých 6 až 7. Mohlo do budoucna právě jít ve šlepích té, té dobré české ploché dráhy a toho dobrého jména, která, které nám ty předkové vytvořily. Hmm. No, právě vy, když jste začínal, tak jsme měli na vrcholu ty legendární jezdce, jejichž jména už tady dnes také padla. Nechybí možná dneska těm mladým ty vzory, nějaká ta motivace pro tento sport? Tak samozřejmě je to možný, že jim lehce chybí vzory, ale musím říct, že třeba teďka Vašek Milík letos má výbornou sezónu po třech závodech seriálu mistrovství Evropy na krátké ploché dráze je na výnikajícím třetím místě. Josef Franc jezdí výborně na dlouhé ploché dráze, je to náš medailista letošní bronzový z mistrovství Zita na dlouhé ploché dráze družstev. Takže ty vzory tam, tam jsou, ty výsledky určitě máme, každý rok vlastně nějaká ta medaile ty kluci přivezou, ale spíš je to taková ta vůbec, že to malinko přišlo do zapomnění a že se o tom přestalo mluvit, což je chyba i vlastně naše, náš jako toho organizačního výboru, ale doufáme, že právě takovýhle akcema, jako je třeba Memorial Boše Tomíčka, hmm. že to přiláká opět zpátky do těch nejenom ochozů, ale i na ty závodní stroje, ty mladé začínající. Závodníky. No, a jsme ještě u jedné věci, která by vám hodně mohla pomoci, to jsou média. My právě, když jsme se před dvěma lety viděli naposledy tady u nás v Českém rozhlase, tak jste mi říkal, že televize vám není příliš nakloněná. Už se ta situace zlepšila. Ano, musím říct, že se to zlepšilo, že v letošním roce z těch závodů jsou 12-minutové šoty, takže už to není jenom Memoriálu to míčka, zlatá přelba, potažmo nějaká mistrovství republiky, ale všichni rostí republiky, všechny extraligové závody družstev, vlastně 12 minutový spot zhruba na, můžu to říct, na jedné televizní stanici ve světě motorů, takže tam, tam prostě se to vysílá, takže určitě to nám pomůže do budoucna ty mladí zase oslovit a myslím si, že to je ta cesta správným směrem. No a mladá generace je dneska víc než před televizními obrazovkami na YouTube. YouTuberi dneska vedou vlastně a vládnou světu. Taková je realita. To znamená, máte třeba i nějaké vlastní záznamy, které pak na YouTube dáváte, aby mladá generace si to mohla kdykoliv prohlédnout, nejenom kdy jí to diktuje televize, že se má dívat? Tak určitě k tomu, k čemu máme práva, tak rádi sdílíme, nebo, hmm. nebo to tam vkládáme. Bohužel třeba v případě Grand Prix to nemůžeme svévolně dělat, potom, tam k tomu nevlastníme ty, ty práva. K tomu by to mohli posílat na internet, ale taky se tím zaobíráme, takže se snažíme prostě tam uveřejňovat nějaké šoty nebo nějaké sdíle, tam nějaká zajímavá videa z toho našeho prostředí. Kdybyste chtěl, Pavle, podpořit tatínky, třeba, kteří nás teďka mohou poslouchat nebo sledovat na YouTube, aby přivedli své syny na plochou dráhu, jaké je to třeba s financemi, je to nějak finančně náročný sport? Toho se možná mnozí obávají. Tak samozřejmě je to motoristický sport, ty finance do toho musí ten, ty rodiče dávat, ale v tom začátku, než vlastně zjistí, jestli to dítě proto má předpoklady, nebo nemá, myslím, že to není, nebo dá se to vlastně v nějakých skromnějších podmínkách udělat, stačí vlastně nevím, pořídit nějakou lepší helmu, protože to je samozřejmě ochrana té hlavy je důležitá, nějaký, řekněme, pracovní oděvy vystačí na tu 125, myslím, jsme schopni těm začínajícím nebo těm nově příchozím počit motocykl o 125 kubických centimetrech, tak znamená na ty první dva, tři měsíce půl roku na to může v klidu trénovat a pak se uvidí, jestli ten kluk pro to předpoklady má nebo nemá. Samozřejmě, jak dosáhne věku 15 let, může jít na půl litra. s tou základní technikou, taky jsme schopni tam nějakým způsobem těm začínajícím pomoct, ale v případě, že by ho to vlastně bavilo a ten sportovec byl úspěšný, tak už potom ty rodiče řekněme o těch. 16 do toho budou muset něco přinést, hmm. nějaké finance, jo, něco to stojí, ale mám, jsme mluvili, že mám dceru a ta prostě tady chodí na nějaký koníčky a musím říct, že ty jsou zrovna tak drahý jako jako tady tohle, takže ono to zase dneska, co je levný a to je co je pravdě. drahý, jo, takže prostě uh, zase my nemáme hrozně minimální členský poplatky nebo to za ten rok, že tam u nás můžou trénovat, protože víme, že ty rodiče to něco stojí, aby ty to dítě ano, přivedlo, ano. aby se mohli o tu motorku nějakým způsobem starat. A, uh, není to tak náročný, když ten závodník nepadá. Když se samozřejmě nepadá a nějaký ohybá ty věci a rozbíjejí se, tak, tak to už začíná. Na součástkách potom na součástkách se něco utratí. Se něco utratí. <laughs> ale myslím si, že to není tak, nemusí z toho mít strach. Na to vyzkoušení si myslím, že to je opravdu nějaký hmm. minimum a je to lepší než aby to zkoušeli tady někde na ulicích. No, to v Praze. určitě, to určitě. Pavle, to jsme tady probrali, ty finance a tu finanční náročnost tohoto koníčku možná nebo sportu. Co ta nebezpečnost? Protože to jsme tady už říkali na začátku, o vás se maminka bála celou vaši kariéru, než jste ji ukončili, tedy tu aktivní. Dneska je to prý už bezpečnější, ale o něco plochá dráha jsem slyšel. Určitě dneska jsou hrozně velký nárok kladený na pořadatele, na jednotlivé ty stadiony, vůči těm bezpečnostním zónám, vůči určitě, těm bezpečnostním mantinelům, jsou nafukovací, dělá se tu bezpečnost jak ze strany organizační, tak ze strany jezdecké, ty motorky se snaží prostě mít tam minimální, eliminovat ty, ty vlastně ty zranění, které v minulosti docházelo, takže zranění jsou, teď se o nich mluví možná i víc, protože zase jsou média, je to hned vystřelený do světa, hmm. takže se hned ví, že se zranil vážně ten a ten, ale těch zranění nebo těch, těch počet vážnějších úrazů je daleko méně, než tomu bylo v 70. a 80 letech. Co jsme ale neřekli ještě, ten věk je nějaký věk, od kdy vlastně vůbec může kluk jezdit plochou dráhu, máte nějaký start? Tak minimální věk je devět, to začínají takové ty tréninkové, tréninkové lekce. Závodit může potom následně od nějakých 10 do 15 let na těch motocyklech o 125 a 20 kubických cm. Hmm. Dneska Divišov už vyrábí i 250, takže tam je to rozmezí věkové od 13 do 16 let, takže tam může jednatý letý slabší motoru a vlastně od 15 už můžou na, na 500 a už můžou objíždět kéž by teda seriály i mistrovství světa, nejenom mistrovství republiky. V jakých kubaturách se dneska závodí? Jenom je 500 kubických jenom centimetrů. Jenom 500. Ano, jo, je to 500, ale je to až od 15 let, proto jsou ty přípravné jízdy, přípravné tréninky pro tu mládež. Dneska se samozřejmě ve všech sportech se samozřejmě ten se snaží ty sporty lákat sportovce už od mládí a už je učit takovým těm základům mm -hmm. v tom nižším věku. Takže za mě jako ideální věk je 10-12 let, vlastně tam je dostatečný čas na to, aby se to dítě začalo tím sportem bavit, aby se do toho vtáhlo a z těch 15 plně rozvíjet. To na té tom, na tom, na pětistovce. A říkali jsme krátká a dlouhá plochá dráha, to se uh, rozděluje, jaký je v tom rozdíl? Uh, tak v, hlavně v té velikosti toho stadionu, mm -hmm. že dlouhý dráhy jsou od 400 metrů až do 1000, když to na ta krátká je od nějakých 210 metrů do, do 400 právě. A Markéta je? Markéta je 368, je to krátká ano, plochá ano. dráha. Pak máme ještě ledovou a máme ještě travnatou. To jsou všechny teďka disciplíny, které se momentálně jezdí. A ledová se u nás jezdí taky pořád? když nám dopřeje trochu zima, tak máme i Což bohužel republiky. není v poslední době. Poslední roky nám to vyšlo, že se u nás jeli tak jeden, dva závody, ale zaplat pán může to, když zamrzne, takže prostě máme u nás schopný organizátory, kteří jsou schopní během té dne připravit hmm. i závod mistrovství republiky a to od někde na rybníku. Když už tak pronikáme do těch tajů a zákulisí ploché dráhy, ta plochodrážní motorka vlastně nemá ani brzdu, ani řadící páku. Jak se na tom jezdí? Není to potřeba, prostě my pustíme spojku a, jeden, <laughs> to pustíte a jedete to. Na plný plyn to prostě to odkroužíme čtyři kola. Je to vlastně, ten plyn je, to ovládá všechno, že když člověk ubere ten plyn, tak hmm. ten motor má takovou kompresi, že začne brzdit a vlastně ostatní vám tu chvíli ujedou, jak je to, vlastně tam ty brzdy nejsou potřeba, že všichni jedou na plný plyn a když člověk trochu ubere, tak hned ztratí, já 10-15 metrů a, a ta jízda pro něj končí. A co mě ještě fascinovala, to je jedna věc, jsem si vždycky říkal, že si neprošoupete botu, že? protože vy vlastně na tom oválu, když jedete, tak se musíte v těch zatáčkách právě, jak jedete pod tím plným plynem, nějak jistit, Neprošoupete, jak to na máte pro, vyřešený? Neprošoupu, ne tam máme takovouhle speciální plechovou botu, která jo, se na, na, to, na, to, na, to levou nohu dá a ta se nějakým způsobem udržuje a je to povařený takovým zvláštním materiálem, který chvíli vydrží. A či... Nelítají od vás jiskry? Uh, samozřejmě <laughs> někdy líta, lítají jiskry, když jsou tam nějaký kamínky, ale dneska těch kamenů moc není. A ta, vlastně ta, je to taková pomůcka, že si člověk vlastně tou nohou tam šlápne, vyrovná ten balanc a pak má jenom jako na koridování toho balancu na tý motorce. takže to je určitě velice důležitá součást a je to taková atypická. My jsme na ní právě hrdí jako plochodrážnice. Tak pojďme si ještě v závěru, Pavle, zrekapitulovat ten už 48. memoriál Luboše Tomíčka. Na Markétě to bude už za pár dní, v pondělí 19. září. Na koho tedy můžete naše posluchače, případně teda vaše diváky nalákat? Kdo je potvrzený na startovní listině? Tak kromě té zmiňované české špičky je přislíben start dvojnásobného mistra světa Grega Henkoka, který je současně, v současné době na pozici číslo jedna v seriálu Grand Prix. Je to třínásobný, další jméno je třinásobný mistr světa Dan Nicky Pedersen a dvojnásobný mistr Evropy Rus Emil Saifudinov, který je vlastně taková dravá hvězda tohoto sportu. Máme tam další jména, jsou to bývalí jezdci seriálu Grand Prix, jako je Němec Martin Smolinsky, Švéd Peter Jung, a ty budou svádět určitě souboje právě s tou českou špičkou a pokud se nám k ním podaří ještě v jednání jsou nejlepší chorvatský jezdec a jeden z nejlepších britských jezdců, takže tam prostě ta konkurence bude opravdu veliká, myslím si, že tam bude 8 až 10 men, který ten závod budou moci vyhrát. Mě trochu udivilo, že jste neříkla žádného Poláka, protože v Polsku to je přece národní sport. Nedaří se jim taky v současné uh, době, nebo jak to je? Těch Poláků je hrozně moc a vybrat to <laughs> správný jméno je hrozně těžký, ale v současné době samozřejmě probíhá jednání mezi jescem Grand Prix Pavlickým a Janovským. Ty bohužel, nebo bohužel, pojedou den předtím závod playoff v Polské ligi, takže tam jednání ještě probíhá, jestli je ten materský klub uvolní, nebo jestli budeme se čáhnout na nějakou jinou hvězdu, ale v Polsku, ať přivedeme jakýhokoliv Poláka, tak vlastně bude tady do pátého, do šestého místa. Hmm. Tam vlastně ta základna je obrovská a tam to jméno můžeme vytáhnout až klidně v pátek před memoriálem si tam někomu zavolat. Takže pořád platí, že v Polsku to je opravdu skoro sport číslo jedna, plochá a dráha. Určitě to tak je a ještě chvíli to asi zůstane a vlastně v tom Polsku je teď obrovská základna i mladých závodníků, takže Kéž bychom se dostali jednoho krásného dne na takovouhle základnu, jako mají oni. Já vám to moc přeju. Jenom za ty české jezdce ještě jsme říkali kous Milík, kdo ještě pojede? Kous Milík, Krčmář a Pepa Franc a ještě bych rád pozval teda všechny diváky na tenhle ten závod s tím, že děti do 15 let mají vstup zdarma, což si myslím, že je zajímavá informace a bude to zajímavé i pro ty rodiče, které uvažují, že ty svoje ratolesti vemou na ten závod. A dospěláci si mohou ještě kde koupit vstupenky případně? A buď teďka před od 150 korun na internetu, síti Etiket portál, nebo na našich stránkách, anebo samozřejmě na pokladně stadionu v den závodu, kde budou ty lísky od 200 korun. A bude to tedy pondělí 19. září. Kdy se začíná? Uh, začíná se samozřejmě první jízda od 19. hodin, ale tím, že slavnostní nástup první jízda 19.10, ale samozřejmě ty diváky doporučujeme přijít minimálně tu hodinu až 45 minut předem, protože z důvodu bezpečnostních opatření různých a samozřejmě těch front ty na, na, poslední chvíli to nikomu nedoporučuju, hmm. protože to je, jak jít na hokej na poslední chvíli, tak je to takový stresující. Takže aby si to užili, aby se tam podívali, budeme před tím závodem bude i autogramiáda. Do půl šesté s diváci budou moct podívat i do depa, takže pokud někdo přijde opravdu jako brzo s dětma. Takže, půl... takže kdy otvíráte, abychom řekli, ještě kdo může jako první půl, přijít v kolik od, hodin? Od půl páté otvíráme stadion pro širokou veřejnost a v těch půl páté se můžu podívat třeba i do depa právě na Nikky nebo Grega Jinkoka. A jak se k vám lépe dostaneme. Tam se teď postavilo metro, tuším, to je asi nejlepší varianta, je to tak? – Tak pro Pražáky samozřejmě metro Petřiny je úplně ideální a bezproblémová věc, je to nějakých 350 metrů od našeho stadionu, v případě automobilem, máme tam odstavné parkoviště hned vedle stadionu, takže tam se dá zaparkovat taky a není to v modré zóně, tak... <laughs> – zatím, <laughs> zatím, zatím. – je to takový, ale jsme tam na tom rozhraní, takže jasně, určitě doporučuju Pražanů metro, aby si mohli dát i to pivo a klobásu třeba u nás na stadion. – Pavle, tak díky za dnešní příjemné povídání. Já samozřejmě vám přeju, ať se vám 48. memoriálu Buše Tomíčka vydaří, ať máte plný stadion, ale hlavně, ať už do těch budoucích nejbližších let se ploché dráze u nás zase daří třeba tak jako v těch 70. a 80. letech v tehdejším tedy Československu. To bychom si všichni asi a vy především přáli. – Já myslím, že všichni, no. Takže mým dnešním hostem byl Pavel Ondrašík. Díky moc za povídání. Mějte se hezké. Cedaří naslyšenou. Taky děkujeme naslyšenou.